Bílá košile figuruje prakticky v každém kapsulovém šatníku, a to nehledě na roční období. A ačkoliv je podle mě univerzálním kouskem, může občas působit trochu nudně a jednotvárně. Klíčem k využití jejího potenciálu je styling, a proto si dnes ukážeme 5 looků, které s její pomocí dokáže sestavit každá z vás. Ahoj, vítejte na mém kanálu, jsem Milly a věnuju se tu především módě a high-endové kosmetice. Pokud vás tato témata zajímají, nezapomínejte se přidávat k odběru a stisknout také zvoneček, aby vám žádná podobná videa neutekla. Jak asi tušíte, dnes budou hrát hlavní roli video ukázky. A jako vždy dodávám, nejde o to, abyste jednotlivé outfity přesně kopírovali. Prohlédněte si raději útroby svého šatníku a pracujte s tím, co tam máte. Na druhou stranu jsem asi ta poslední, která vás bude odrazovat od nakupování, takže v popisku pod videem najdete odkazy na jednotlivé kousky. Mnoho z nich je staršího data, takže jsem našla alespoň nějaké alternativy. Musím se přiznat, že s ohledem na svůj typ postavy, tedy obráceného trojúhelníku, nosím spíše jinak barevné anebo proužkované košile, jak vidíte dneska. Takže mám jenom jednu kvalitní čistě bílou variantu, kterou budu ukazovat ve všech outfitech, a je to volnější košile od značky Max Mara Leisure. Když jste ale v kartě příspěvky hlasovali, kolik jste ochotni dát za košily, tak se tam tahle cenová kategorie moc dobře neumístila, takže vám určitě do popisku dám i levnější alternativy. Pokud ale bílou košili nosíte často, doporučuji si připlatit, ne že by vždy cenovka odpovídala kvalitě, ale většinou ty dražší, kvalitnější košile mají lépe šité límečky, které i lépe drží. Což je vidět i na téhle té levnější ze Zary a prostě ten límeček a ta rozhalenka nedrží. U bílé košile také nezapomínejte na to, že opticky rozšiřuje. Tedy pokud jste majitelky stejné postavy jako jsem já, musíte ji ve spodní části nějak opticky vybalancovat. Nakonec sami uvidíte, že mi některé outfity lichotí více a s jinými to zas až taková hitparáda není. Vy, co mě sledujete pravidelně, určitě víte, že jsem zmrzlík, takže já preferuji kalhoty, především džíny, ale prakticky ve všech případech můžete kalhoty vyměnit za sukni, zase je to záležitostí vašeho osobního stylu. Jinak na Instagram dávám i obrázkové inspirace, kam zahrnuji sukně, tedy myslím si, že se mi tam zatím dávala jenom jednou, ale tomuhle obsahu se určitě budu věnovat, protože se dá dělat i z postele. Jak některé z vás vědí, jsem už několik týdnů nemocná, covid mi dal pěkně zabrat a zhoršil i ty moje trvalé neduhy, takže to je vlastně i důvod, proč YouTubeový kanál tak trochu pokulhává. Ale dost vykecávání, protože za chvíli mi dojde dech a jdeme se podívat na styling košile. A začnu elegantním outfitem s klasickými kalhotami, se splývavými nohavicemi a vysokým pasem. Já mám raději volnější variantu, ale vy si nohavice i výšku pasu volte podle typu svojí postavy. Tyto kalhoty jsem vybrala i kvůli jejich barvě, jak jsem říkala v minulém videu, burgundy je teďka hodně trendy. Je to ale zároveň nadčasová barva, která se objevuje každý rok ve chvíli, kdy se nám trochu ochladí. Košili jsem oživila šátkem se zvířecím vzorem a lemem, který koresponduje jak s barvou kalhot, tak s červeným vlněným kardiganem. Pokud je na vás červená moc výrazná, můžete volit neutrálnější, méně výraznou barvu svršku, ale podle mě je podzim smutný už tak dost. A šátek si vyberte dle svých preferencí. Nezapomeňte ale na to, že k tváři byste měli umisťovat barvy, které jsou v souladu s vaším barevným typem, alespoň bych si ohlídala teplý či studený podtón. Na druhou stranu já jsem klasickým příkladem člověka, který na tohleto super a základní pravidlo úplně vždycky nedbá, protože jsem studený typ, ale teplé barvy mám ráda, protože mě pocitově tak nějak zahřejí, ale bohužel mi nesluší. Zároveň zde vidíte i způsob, jak do šatníku implementovat módní leopardí vzor, a to formou doplňku, který nestojí tolik peněz a není tak výrazný jako třeba leopardí sukně nebo kalhoty. Budete-li chtít dosáhnout slavnostnějšího vzhledu, vyměnila bych základní bavlněnou košili za hedvábnou nebo saténovou, a to ať už z viskózy, acetátu nebo polyesteru. Záleží na vaší náročnosti v oblasti materiálu, já bych se třeba polyesterové určitě vyhla. Připomínám, že bílá rozšiřuje a ve formě lesklého materiálu je to rozšíření ještě výraznější. Takže pokud si nebudete chtít lesklou košili odpustit, možná by vám tam pomohly alespoň nějaké aplikace, anebo budete muset vybírat hodně široké kalhoty nebo sukni. Ještě bych zmínila výběr bot a kabelky. Vzhledem k tomu, že výrazných prvků je už v tomto outfitu dostatek, volila jsem neutrální barvy.
Jako další tu mám outfit z džíny, těm by se hodil i ten předchozí look, ale působil by potom více volnočasově. Mimochodem zase malá sonda do hlav vás sledujících. Zajímalo by vás video na téma rozdíly mezi různými typy dress kódu? Když tak mi dejte vědět do komentářů. Tenhle look bude možná malinko kontroverzní, ale kombinace košile s oversize tričkem je letos velmi trendy a mně se hodně líbí, takže jsem chtěla 100% zařadit. Doplnit jej můžete o tenisky, tak jak jsem to udělala já, ale casual chic vibe mu dodáte i slingback lodičkami, třeba s lakovaným finishem anebo s leopardím vzorem. Pokud si takto velká trička nekupujete, vězte, že ani já jsem ve skříni nenašla dostatečně velké, takže jsem sahla vedle partnerovi. Nakonec kdo říká, že máme naplno využívat jen tu svoji? Můžete vyzkoušet i tričko s límečkem, tam už je ale vyladění dvou límečků trochu složitější, inspirovat se ale můžete například u značky Miu Miu. Samozřejmě nemohu opomenout kombinaci se zvýrazněným pasem. V tomto případě můžete využít korzet, klidně i jenom ten podprsa, širší pásek anebo vestu, která nemá žádné ramínka. Šířku a umístění pásku volte podle typu své postavy. O tom, kam umisťovat pas u hrušky a u jablíčka, jsem už mluvila ve videích o šatech, když tak vám je na linku do popisku. Také nezapomínejte na to, že korzet i pásek vám košili zkrátí, což může být špatně, ale i dobře, protože si tak můžete vytvořit top ve stylu peplum. Řekla bych ale, že kombinace s páskem je tak trochu ošemetná, protože často působí docela dost zastarale. Já vám tu dnes ukážu kombinaci s takovou korzetově působící vestou, protože je to podle mě velmi efektní záležitost. Mimochodem, tahle vesta je od značky Stradivarius. Od jiné značky jsem tenhle typ a v téhle barvě nesehnala. A protože kvůli nemoci plánované houly nebudou, ráda bych vám tu alespoň něco málo o této značce řekla. Objednávala jsem ji ze Zalanda a musím se přiznat, že jsem zrovna netroškařila a bylo to teda docela zklamání. Samozřejmě nejedná se o žádnou drahou značku, je to poměrně levná fast fashion záležitost, ale ta kvalita je opravdu bídná, především tedy co se šití týče. Největším zklamáním byly kšiltovky. Ty si tam určitě nikdy nekupujte ani neobjednávejte, protože je budete 100% vracet, ta kvalita byla strašná, vůbec neseděly. No, kšiltovky připomínaly poměrně vzdáleně. Asi největším zklamáním bylo tričko s límečkem, které přesně odpovídalo tomu, co jsem schánila. Krásná barva, podle mě příjemný materiál, ale to šití, to si myslím, že by lépe zvládla kde jaká začínající švadlenka. I v tomto případě výměnou džínů za společenské kaloty dosáhnete elegantnějšího vzhledu. Záleží už jenom na tom, jak přísný dress code vyžaduje vaše povolání. Jak jsem říkala, já mám prostě ráda džíny a myslím si, že tenhle ten outfit díky lodičkám či balerínkám obstojí ve většině kanceláří. Pod zimu a zimě patří i koženkové či kožené kalhoty. Ty, které uvidíte ve videu, jsem si kupovala v létě ve slevách Mangu, jsou tedy koženkové a mají krokodýlí dekor. Jsou tedy takovým výraznějším prvkem, který se s bílou košilí podle mě velmi dobře doplňuje. Určitě ale chybu neuděláte ani s klasickým hladkým finishem. Tentokrát jsem košili doplnila béžovou vestou a bílými lodičkami, takže se zase jedná o smart casual look. Já kvůli zahřátí preferuji vyšší, takzvaný mandarin límeček, ale skvěle funguje i výstřih do Včka. Možná u většiny postav i lépe. Máte-li rádi barvy, tento look je určitě unese, já jej ale tentokrát nechala v neutrálních odstínech. Jediným barevným prvkem je vínová kabelka, která má poměrně výrazný řetiskový popruh a celý outfit tak oživí.
Jen dodám, že je zde krásně vidět disbalance mojí postavy. Spodek díky tmavým úzkým kalhotům působí proti světlému svršku poněkud subtilně a tento outfit je tak vhodnější například pro postavu ve tvaru přesýpacích hodin. A ještě připomenu, že kožené kalhoty můžete vyměnit za klasické splývavé, za džíny nebo dokonce za kapsáče, ale i za módní saténovou sukni. Poslední look, který si tu dnes ukážeme, se nese ve znamení vrstvení, kterému se tady budu věnovat i v samostatném videu. Standardně košily můžete nosit místo svetru, lehké mikiny nebo lehké bundy, a to především v letních měsících. Já ji takhle nosím poměrně často a v létě mám oblíbenou především lněnou variantu. V chladnějších dnech ale vrstvení pojímám trochu jinak a košily nosím především přes rolák. V tomto případě je vhodné košily zastrčit a rozepnout několik horních knoflíčků. Rolák volte ideálně hladký a subtilní, ideálně jednobarevný a v případě bílé košile i světlejší. Místo roláku můžete použít i jednoduché basic tričko doplněné o šátek kolem krku. Letos je vůbec zdobení nebo zvýrazněvání oblasti kolem krku velmi módní záležitostí, což je vidět jak u vzrůstající oblíbenosti různých šátků či šálů, tak u vysokých objemných roláků, o kterých jsem mluvila v minulém videu. Na přehlídkách se krk zdůrazňoval především různými stojáčky, postavenými límci u polotriček nebo velmi objemnými šálami. Je-li tedy taková estetika vaším šálkem čaje, vzhůru do experimentování. Nakonec bych vás chtěla nalákat ještě na bonusový styling na mém Instagramu. Doufám, že se mi to povede. A to už by bylo pro dnešek všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, podpořte mě určitě lajkem, nezapomínejte mě odebírat a my se uvidíme příště nebo například tady. Ahoj!